Je to poměrně netradiční pro finančně poradenskou firmu, aby budovala kamenné pobočky a samozřejmě tradiční finanční poradce chodí spíš ke klientům domů, případně se s nimi schází v nějakých kancelářích. A my jsme právě toto chtěli změnit, protože vnímáme, že ta fyzická přítomnost je pro klienty strašně důležitá. Oni prostě potřebují tu značku někde vidět, potřebují mít možnost si tam dojít, kdy oni chtějí. Takže jsme začali budovat kamenné pobočky Partners Market. A co se týče té nabídky, je to opravdu široké portfolio, vlastně veškeré finanční produkty od povinného ručení až po investici. A co ještě unikát Partners Marketu, tak zároveň jsou tam bankovní služby UniCredit Bank. Vaše společnost vstoupila s konceptem chytrá adresa až nyní. V čem bude tento koncept jiný než konkurence, a to jak pro klienty, tak pro samotné poradce? Tak chytrá adresa je posledním stavebním kamenem, řekněme, našeho distribučního modelu, kdy podobně jako kolegyně tady zmiňovala, i my jsme přišli na to, že je potřeba v těch financích nabídnout i, řekněme, kamenné místo, kde ten člověk si může skutečně přijít a řekněme řešit své finanční produkty přímo s tím specialistou. V čím je to jiné, je to, že troufnu si říct, ten náš model chytré adresy lépe zapadá, řekněme, do toho celkového modelu, kdy dneska si zvykáme na to, že člověk často začíná se srovnáním a s výběrem finančních produktů online, ale má tendence, řekněme, toho, když to přeženu, osobního odběru, a v tomto případě přichází právě chytrá adresa. Co se vlastně na těch pobočkách nabízí, respektive o co je největší zájem, když přijde klient do kamenné pobočky poradenské firmy? Tak specificky je to právě v tom, že na těch pobočkách jsou nejvíc poptávány takzvané půlprodukty, my tomu tak říkáme, to znamená produkty, o které mají ti lidé přirozený zájem, takže to je klasicky povinné ručení nebo jakékoliv pojištění aut a majetku, pak právě ty základní bankovní produkty, to jsou věci, o které má každý člověk přirozený zájem a je třeba ochotný si právě dojít na tu pobočku, aby je vyřešil. To čekáte vy, že bude největší zájem? A co bude největší zájem? A tak zaprvé jsou to právě ty produkty, které člověk má tendenci si srovnávat online, jako hypotéky, životní pojištění, investice, ale není často natolik erudovaný, aby si zároveň tenhle ten produkt i koupil online. A v některých případech logicky, jako v případě hypotéky, to ani nelze. A tak, jak říkala kolegyně, typickými produkty, které se řeší dodnes na kamenných pobočkách, jsou právě povinné ručení, běžné účty a tak dále, majetkové pojištění pro příklad. Jak kamenné pobočky konkurují těm pobočkám bank? Tak tam je naprosto zásadní rozdíl, že nereprezentujeme jenom jednu banku. To znamená, že když přijdete do banky, tak tam samozřejmě najdete pouze produkty té dané banky. My si myslíme, že dneska ta filozofie je právě postavená na tom, že lidé si chtějí porovnat tu nabídku těch bank na příštím trhem a buď teda budou obíhat těch 10 kamenných poboček každé banky, anebo to srovnání najdou právě na jedné pobočky, která zastřešuje všechny tyto produkty. Takže to je podle mě naprosto klíčové, ten fakt toho výběru a toho porovnání. A pokud si vezmete nějaké třeba menší město, kde ty pobočky budujeme, tak tam opravdu ta šance na ten výběr je velice malá. Tam máte nějaké dvě pobočky banky a to je všechno. A vlastně výhoda Partners Marketu je, že tam najdete úplně všechny tyto značky. Co chytrá adresa? A důležité je opravdu to, že dneska koncept pobočky s jednou institucí je, troufnu si říct, mrtvý. Protože člověk dneska, když už si najde ten čas, aby si zašel do kamenné pobočky, tak potřebuje opravdu mít to srovnání více institucí na jednom místě. Ale důležité je, aby se tak dělo moderně, aby se tak dělo automatizovaně a ne s tím, že přijdu na kamennou pobočku a tam sedí klasický poradce, který se mnou stráví 2 hodiny analýzou, ale potřebuju si přijít pro konkrétní řešení a řekněme, mít i moderní nástroje, typicky digitální podpisy, typicky třeba automatizované srovnání a nejenom, abych tam potkal toho samého poradce, jako potkám v terénu. Je to podle vás nový trend? Obrazně řečeno, že ten poradce z ulice se přesouvá do kamenné pobočky, že prostě nebude už chodit za těma lidmi. Na rovinu myslím si, že to není úplně trend, který by teď byl masový, protože budovat kamenné pobočky je velice nákladné, což si velice dobře uvědomují i banky a zjistili jsme to i my, takže si nemyslím, že to je úplně pro každého. Ale co ještě se týče jakoby toho srovnání a opravdu toho silného onlineu, tam je to pravda a tam ten trend mít možnost nabídnout těm onlineovým klientům i nějakou tu kamennou pobočku, tak určitě bude. Zase na druhou stranu
bych jako chtěla upozornit, že jsou produkty, které jsou natolik sofistikované, že jako dělat si nějakou iluzi o tom, že si je komplet srovnáte online, tak to prostě není. Jo, to je možné u těch komoditních produktů typu povinného ručení, tam opravdu je to, dejme tomu, takový sámoškový produkt, ale jako porovnávat si úplně investice online, jako moc tomu nevěřím. Je to opravdu nějaké hodně hrubé a základní srovnání a potom tu realitu jako musí už odpracovat nějaký ten fyzický člověk. Výhodou poradce je, že je flexibilní, přizpůsobí se klientovi a popovídá se s ním. A teď mu v zásadě nabízíte něco, co je otevírací doba, kamenné pobočky, a to je jedno, jestli jste to vy nebo banka. Jak to vidíte? Tak zase se musíme vrátit ke klientovi, protože dneska jak poradce, tak pojišťovny, banky a tak dále se všechny musí přizpůsobit tomu, co je dneska pro klienta nejvíc komfortní. A to, když si klient rozhodne navštívit kamennou pobočku v sobotu odpoledne, já jako poskytovatel služby mu musím být připraven, řekněme, víc vstříc, protože všichni jsou zvyklí, že pobočky bank zavírají v klasickou pracovní dobu odpoledne a už se tam normální pracující člověk nedostane. To znamená, některé mají i přestávku na oběd. Dokonce. To znamená, od začátku i chytré adresy jsou postavené na tom, aby otočili tenhle ten pohled a řekněme, byly otevřeny vždycky, kdy si klient vzpomene. Já možná jenom k tomuhle řeknu takovou zase zajímavou zkušenost z praxe. My jsme na té delší otvírací době a sobotní otvírací době stavěli na začátku hodně tu komunikaci a překvapivě jsme zjistili, že zase budu mluvit o menších městech, jo, ať se nepleteme to s Prahou, oni lidi jako fakt nechtějí v sobotu chodit řešit finance. Takže v některých malých městech jsme potom i tu sobotní otvírací dobu zrušili, protože o to nebyl zájem. Takže ano, je to podle klientů a musím říct, že někteří klienti nemají zájem řešit finance v sobotu a není to fakt potřeba.